1. ledna příštího roku nás čekají změny ve veřejné hromadné dopravě a blíže nám o nich poví náměstek hejtmana pro dopravu Pavel Čížek. Dobrý den. Dobrý den. Pane náměstku, začneme slevami, které jste připravili pro obyvatele Plzeňského kraje. Jaké budou? Já myslím, že slevy budou velice zajímavé, hlavně pro seniory a studenty. My jsme se rozhodli nějak zatraktivnit veřejnou dopravu a ty slevy jsou jedna z cest. Takže do dneška seniori vlastně neměli v autobusech slevu žádnou, od nového roku budou mít 50%. A studenti, tam je to největší změna, ti měli vždycky jenom čtvrtinovou slevu, teď budou mít také 50%, ale nebude to platit jenom do místa školy, ale bude to platit po celém kraji, o sobotách, o nedělích, o prázdninách, všude. A jsou ještě nějaké další slevy? Určitě děti 6 až 15 let budou jezdit jenom za čtvrtinu jízdného a také po celém kraji. A potom vybrané skupiny obyvatel budou mít také slevu. Myslím, že taková zajímavá novinka je, že rodiče na mateřské nebo rodičovské dovolené budou mít také 50% slevu. A pak se ta sleva bude týkat například válečných veteránů nebo držitelů Jánského plakety. A co si slibujete od těch slev? Tak slibujeme si, že se trošku stane ta veřejná doprava in i pro ty studenty 15 až 25 let a to je takový první krok, to zlevnění. A další krok by měl být, že bychom výrazně zkvalitnili ty dopravní prostředky, v kterých jezdíme. A dokonce bychom vyzvali i lidi, aby nám napsali, jaký by si představovali ideální autobus. Co by měl mít za služby, co by se tam dalo v tom autobuse udělat, co by jim prostě vyhovovalo na cestě do práce. Hlavně na čas, pane náměstku. No samozřejmě. A jak cestující poznají ten konkrétní autobus, ten konkrétní spoj, ve kterém ta sleva bude platit? Ten autobus poznají podle toho, že na něm bude cedulka, že v tomto autobuse platí slevy Plzeňského kraje a jinak samozřejmě to poznají z jízdních řádů. Kromě dopravy, kterou objednává Plzeňský kraj, tak zde jezdí dopravci na své riziko a ti mají svoje ceny komerční. A nebo třeba se to nevztahuje ty slevy na rychlíky, které objednává ministerstvo dopravy. Ale aby cestující mohli uplatnit tu slevu, tak budou muset mít plzeňskou kartu. Ano, plzeňská karta je velice dobrý nosič, je kompatibilní i s kartami Českých drah, tak jsme se rozhodli, že vlastně na prokázání se, že jsem student nebo že jsem senior, tak budu muset mít plzeňskou kartu. Ti lidé, kteří bydlí kolem Plzně nebo jsou v integrovaném systému, už většinou plzeňskou kartu mají, těch držitelů je hodně, ale v těch ostatních okrajových územích si to lidé budou muset opatřit. A jak to udělají, protože plzeňská karta se vydává především v Plzni? My jsme nově podpořili města a obce, ty se k nám připojili, takže asi na 16 místech v kraji se bude vydávat plzeňská karta i mimo Plzeň. Takže například i v menších obcích, jako je Bělá nad Radbuzou, Manětín, Kašperské hory, ale samozřejmě i v okresních městech, si budou moct občané to vyzvednout na úřadě anebo v infocentru. Jinak plzeňská karta stojí 170 korun a platí 5 let, takže se to určitě vyplatí. Pojďme tedy dál. Chystáte další změny, co se týká vlakových souprav? To první zkvalitnění dopravních prostředků vlaků se bude týkat trati Plzeň-České Budějovice i s přesahem teda naplňovany. A tam by měl kraj ve spolupráci s Českými drahami pořídit úplně nové vlaky. Lidé hlasovali, jak mají ty vlaky vypadat, jakou mají mít barvu. Takže ta premiéra bude od nového jízdního řádu na konci roku 2018. A chystáte také rozšíření integrované dopravy kam? Integrovaná doprava by se měla rozšířit od 1. ledna na Královicko, na severní Plzeňsko, a od pololetí na úplně celý kraj. Co to znamená? Dnes je integrovaná doprava jenom kolem Plzně, a znamená to, že lidé, kteří si do dneška třeba ze Šumavy museli napřed koupit jízdenku do autobusu, pak přestupovali na vlak, museli si koupit vlakovou jízdenku, pak jeli městskou hromadnou dopravou v Plzni, museli si zase koupit jízdenku. Takže dneska, když budou pravidelně dojíždět, tak si koupí měsíčák, který jim bude platit vlastně pořád a nemusí si kupovat ty jednotlivé jízdenky. Tak to byl rok 2018, co nás čeká v příštím roce, ale když se podíváme do budoucna, co nás čeká od roku 2019? Doprava po roce 2019 je velice náročná, protože nám končí smlouvy se všemi dopravci, jak na železnici, tak v autobusech, tak my vypisujeme nová výběrová řízení v tom příštím roce a budeme mít několik celků, kterých bychom chtěli vysoutěžit nové autobusové dopravce i nové vlakové dopravce.
Takovou tou drobností je, že jsme objednali vlastně poprvé dopravu u soukromé firmy, a to u firmy GV Train. Jedná se o vlaky směrem na Žatec. A nám se podařilo vlastně získat nižší cenu na kilometr, tak jsme přidali hned další spoje o prázdninách, o víkendech. Takže veškeré slevy, které dosáhneme tím výběrovými řízení, bychom chtěli použít na to rozšíření veřejné dopravy. A co se týká plzeňské karty, ještě bychom mohli zmínit, že do budoucna bude možné mít plzeňskou kartu v mobilu. My bychom velice rádi ve spolupráci s plzeňským dopravním podnikem dosáhli toho, aby už od toho příštího jízdního řádu, čili za rok, bylo možné si nahrát plzeňskou kartu do mobilu a prokazovat se ve všech dopravních prostředcích pouze mobilem. Pane náměstku, myslím, že ty změny budou velice příjemné pro všechny cestující. Děkuju, že jste nám o nich přišel popovídat. Děkuju za pozvání. A s vámi, milí diváci, se budu těšit u interview zase někdy příště.